jestli to nemyslíte vážně, tak jako... Myslíme to vážně. Budete mít zle. Nebojte, myslíme to vážně. Tak vydržte. Dívejte se na to, a se to tady vysypu. Wow, některý nám spadne na zem, nevadí. Mám ještě dojdem a ty už máš to všechno za sebou. Čau, já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Dneska tady máme opravdu extra, ale extra šílenou challenge, protože dneska pojedeme nakoupit do McDonaldu 1000 kuřecích nugetek a potom je zkusíme nějakým způsobem ochutnat a doufám, že sníme úplně všechny. Dneska tady budu společně s Martinem, které se mnou všechny ochutná a doufám, že se z toho nějakým způsobem nepozvracíme. Takže určitě se máte na co těšit a jdeme do McDonaldu nakoupit těch 1000 kuřecích nugetek. Jdeme na to! Tak lidi, jdeme na to, jsme u driveu, Martine, můžeš objednávat. Lidé, víte, jsme z vás papráno. Dobrý den, prosím vás, mohl bych poprosit 1000 nugetek? O, to asi ne, no. To ne? Tak kolik... Když máte tolik peněz, tak jo, ale pochybuju. Kolik by to bylo balení? Ty to spočítejte, nejvíc máme po 20. Po 20, jo, 50 balení. No, dobře. Tak povědejte, objednávku teda. Tak těch 1000 nugetek. Tak vydržte, já se budu zapnout šéfový. Ale jestli to nemyslíte vážně, tak jako... Myslíme to vážně. Budete mít zle. Nebojte, myslíme to vážně. A pak tak ještě, vydržte. Pak ještě dva happy meal, jo. Ano, ještě přání. Všechno to bude. Jestli pak teda popojete první voxku, ale budete 100% jednoho čekat, jo? Jasně, jasně, pořád. No. Tak jo, popojete to, děkuju. Naschle. Naschle. Který víc? Ty tam nedojedou, ty vole chudáci za náma. Ježiš. Ty budou čekat hodně dlouho. Jestli my budeme čekat hodně dlouho, jak se zvědavý na ně. Lidi, jenom tady v tom balíčku se nachází, Martine, kolik omáček? Asi 40, to ještě ubírám. Asi 40 omáček, takže jenom takovýhle balíček hustý. A čekáme na naše nugetky, takže kde jsou? Makejte! 2 hours later. Tak, lidi, máme tady tašku. Podívejte se, paní nám ještě přinese další 3 tašky, takže dobrý. Ukáž. Už mi to paráhl. Ty kráso, plný balíčky. Ukaž to jenom, jak to vypadá. Hustě, kámo, mega, dobrý. Tak jo, tak jdeme si to sníst. OK, můžete se podívat, že McDonald's už máme za sebou, máme tady dva Happy Mealy, jeden je Martinův, jeden je můj, je to nějaká speciální edice s Supermanem, takže vevnitř bude i hračka, doufám, že se na ní těšíš, jsem zvědavý, co bude mít Martin a co já, lidi potom můžete napsat do komentářů, kdo má lepší hračku, jo, takže rozhodně nebojte, pište do komentářů a jinak na úvod bych chtěl říct, že pokud jste na tomhletom kanále nový, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, to je takový to červený tlačítko a vedle i tlačítko zvonečku. Tak jo, už to nebudeme pokecávat. Jdeme si rozbalit asi nejdřív ty Happy Mealy, ať se podíváme, co je vevnitř, a pak uděláme challenge, kdo je sní rychlejc. Co to je, kámo? A já mám stejno. Cože? Lidi, co? Co to je? Se šetří. To já jsou nevím. Stopky asi. Jo, lidi, načnem to, podíváme se, co to je. Tam ještě jedna hračka. Ty už je to. To je docela studený. Hele, já fakt netuším, co to je, tady to má jedničku. Zapru. Hej a jo. Jsou to stopky? Ale vteřinový. Lidi, rozhodně jsem nečekal, že budeme mít stejný hračky, oba dva máme stopky, takže máme tady dvoje stopky, nedá se nic dělat, aspoň můžeme líp měřit čas, takže já zapínám ty svoje, máme tady připravený naše hamburgery a hranolky a kolu, ta kola se nepočítá, jo, důležitý je sníst co nejrychleji ten hamburger a ty hranolky, tak jo, jsem zvědavý, kdo vyhraje, věříš si? Jo, co? Už jo, tak jo, zapínám stopky, lidi můžete se podívat a jdeme na to, teď nevím, jakým tlačítkem se spouští, snad tím letím, OK, jdem na to. Počkej, já jsem si měl dát tohle co. Tady má chyba. Já mám zase rychlejší. A kdybychom hráli ve školní jídelně, jak bys vyhrál? To je pravda lidi, ve školní jídelně moc dobře nevaří. Co si budeme povídat. Vámo, jak to děláš? Proč je rychlejší, sakra? Vámo, já ještě dojdem a ty už máš to všechno za sebou. Lidi, koukněte na něj. A stop, lidi, to si děláš randu.
Sakra, mám to sněz rychlejc. Jaký máš čas? 2 minuty a 25 sekund teď je. Martin to zvládl za 2 minuty a 25 sekund. To je docela dlouho, malý hranolky a hamburger. Co? Že je to docela, jak to dlouho. To teda. Jako na to, že to je docela málo, tak není se to úplně nejrychlejc. Já jsem měl asi víc pít. To mám úplně ucpaný hrdlo, kámo, ty vole. Lidi, Happy Meal-y máme za sebou. OK, gratuluju, Martine, vyhrál jsi. Jo, díky. Takže první kolo vyhrál Martin, ale teď se vrhneme na druhý, který bude sníst co nejvíc těch nugetek. Máme jich tady fakt plno, dokonce i tady máme omáčky, z jedné strany sladkokyselý a z druhé strany jsou kary omáčky. Pak tady máme koly, které bohužel už nám vyzbyly fakt jenom maloučko. Já tam mám takhle, takže to je... No já to mám nějak bez pití fakt hodně málo, takže to bude opravdu extra challenge, jo? Bez pití ještě, to teda nevím, jak vydržím, to si pak asi půjde ještě načepovat vodu, nebo nevím. Každopádně lidi, za to, že jsme se vůbec pokusili udělat takovouhle challenge, sám jsem zvědavý, jak dopadne, tak si myslím, že si zasloužíme takových kolik lajků, Martine? 10 000. Přesně tak, takových 10 000, takže běžte dolů pod video a klikněte na to tlačítko lajku a dějte tady co nejvíc a čím víc jich bude, tím budeme dělat takovýhle extra další challenge. Tak jo, takže už bych se na to asi rovnou vrhnul, takže dáme nějaký start. Jo, tak já si vezmu jednu, od každý jednu. Jo, dobře, já si taky vezmu od každý omáčky jednu, tak, dobrý. Tak jo lidi, takže máme tady omáčky připravený, tadyhle jsou naše nugetky, koly a jdeme na to. Dejme si připraven, dáš kameraman, jdeme na to. Tak lidi, všechno je připravený, takže jdeme na to, jdeme jíst, takže já to odstartu, jo, můžu? Jo, budeme startovat. Tak jo, 3, 2, 1, jdem na to. Na chvátek. Jdem teda na počet? Jo, já bych chtěl na počet, jo lidi, kdo jich dá víc, tak vyhrá. Musím říct teda upřímně, že to jde trošku snáš, než šily ty hamburky, mě ten... Ne, hamburky už nejdu, ty hrálky jsi v pohodě. No, ty jsi v pohodě, ale ten hamburky, ten byl jak byl suchý. Tak se to nedalo, takže tohle z toho... Tak musí úplně rozžvejkat, to jde polikat. Tohle jde úplně krásně teda. Já už nemůžu. Já taky ne. Už jsem docela bezplnej. Lidi, mám jich přibližně tak 9-8 za sebou, 9-10, no, nevím teď přesně kolik. Protože si to nepamatuju. A jsem fakt plný, já už nemůžu, já jsem dneska docela dost jedný, ještě přesně, co ty? Na 10 týdno. Jo, super, tak to jsem rád. Lidi, já jsem dneska prostě, i když vím, že prostě budeme natáčet, tak jsem šel a koupil jsem si spousta jídla předtím, už před natáčením, i nějaký žele, bombory a tak. Takže upřímně jsem teď fakt plný. A zkusím ještě něco sníst, ale myslím si, že už tak si prostě teďkon vyhrál, jako. Když myslíš? Uvidíme, no. Já jsem fakt plnej, ale totálně lidi, já už normálně nemůžu, já ještě jestli budu víc jíst, tak za chvíli to půjde ze mě ven. Ale tak už jsem plnej. Úplně? Jo, jsem úplně na rovná. Lidi, já taky, nevím kolik mám nugetek za sebou, přibližně něco přes 10, já fakt netuším, kolik ty zhruba? Nevím, asi těsně po 20 nějak, no. Já to takhle z hlavy teďkon jsem nepočítal, takže fakt... Nevím. Netuším, ale vy to určitě vidíte a každopádně si myslím, že je Martin lepší, takže gratuluju, hele. Si se mám mastný ruce. Gratuluju. Martin vyhrál obě dvě hry, takže si myslím, že si zaslouží follow na Instagramu. Takže běžte, jdou do popisku, máte tam jeho Instagram a dejte mu follow. A nezapomeňte i mě dát follow na Instagramu. Protože pokud chcete vidět nový novinky, tak tam je vždycky uvidíte. Tak jo, já si myslím, že jsme na konci. Možná si mi měl dát nějaký trest, ale naštěstí si mi ho nedal, takže super. Když tak lidi, vymyslete nějaký trest pro příště, kdybychom dělali nějakou takovouhle podobnou challenge. Vůbec se toho nebojte. Já si ještě dojím poslední nugetku. A myslím si, že to je konec. Asi jo, asi jende. Přesně tak. Takže ještě nakonec, nezapomeňte dole kliknout na tlačítko odběru, pokud jste na tom kanále nový a ještě jste na něj neklikli. Vedle můžete kliknout i na tlačítko zvonečku, který je dost důležitý, aby vám přicházely nový videa hned jako první. A já doufám, že se uvidíme příště. Takže se mějte hezky a čau. Cože? Ty ještě nemáš Fyziho merch? Staň se součástí velké Fyzi Crew, tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!